What I desire is justice. Fajn, tím to celý zašel. Pozor, nemluví se o tom, že nejsem blázen. Už bych chtěl, aby to bylo. Mluví se o spoustě blbostí. A napojení se na kořeny našich předků, kteří bubnovali, to bylo asi ta nejzákladnější věc, jako jak vytvořit hudbu, prostě nějaký rytmus, a už to jelo. Tak se spojujeme s našimi předkama. A skrz, tak to je právě taky takový to krásný setkání, kdy se tady potkají milí lidi. Použil bych pro lidi, kteří si stále myslí, že mimozemšťané jako je téma, který nestojí za pozornost, nebo že neexistují, že to je prostě jenom báchorka, tak bych použil bonmot Carla Sagana, který v 60. letech údajně prohlásil, pokud bychom byli jediní ve vesmíru, my lidé, tak je to obrovské plýtvání místem.